Dej mu a Dej mu facku! Ano, picka. Dej mu, Denny, dobře. Operace Jukata. Ne, já jsem to počila. Ty nechci. Tak tě byli rozprvený. Druhu. Ano, a za kickbox, ano, pirát. Hej, on mi kopnul do břicha. Ne, tady. A za co to bylo? Za všechno. Blbště. Ano, Danče tam sedí tak bez nosy, už je špatně, jak furt žrala tu cukrovou vátku, že tam hranolky. Ty ti blbě, že? Máme naše mazlíčka, přidržíme Monička. Tady máme Moničku, Monika neko. A tady máme Peťulu, Petro, ahoj. Alenko, Denisko, ahoj. Dneska si tady pořád stěžuje na své břicho, že má hnusné a že je bílé. Jo. A to bych chtěla. Ale Denisko má pěkně hnědé. Ano?